technika značky Gomselmash je na trhu úspěšná do značné míry díky vysoké kvalitě a spolehlivosti zařízení. Tyto vynikající výsledky byly dosaženy v důsledku realizace technické modernizace výrobního procesu, díky progresivním konstrukčním řešením, zdokonalování výrobních technologií, zavádění inovačního technologického zařízení a personálnímu rozvoji zaměstnanců. V současné době naše společnost pod značkou Palese vyrábí především sklízecí mlátičky. Díky vytvoření rozsáhlé modelové řady, která zahrnuje 6 základních modelů s průchodností 7 až 16 kg za sekundu, se Gomselmash stal podnikem full line, poskytujícím kompletní sortiment produktů mezi výrobci techniky pro sklizeň obilnin. Vysoká poptávka po kombajnech pro sklizeň obilnin různých tříd značky Palese dosvědčuje správnosti námi zvolené cesty a potvrzuje skutečnost, že pracujeme v zájmu všech skupin spotřebitelů. Spotřebitelům se vyplatí pořizovat naše stroje, jelikož zároveň získávají v jakémkoliv regionu firemní balík kompletních servisních služeb Gomselmash. V tomto vidíme záruku stabilní a ziskové práce pro každého zákazníka, který pořizuje techniku pod naší značkou. Zatím nejprodávanějšími modely v regionech České republiky, Slovenska a dalších států Evropské unie jsou modely GS12 a GS812. Hlavní výhodou strojů Palese je jednoduchost obsluhy, jednoduchost údržby, ale hlavně minimum elektroniky, se kterou si málo který zemědělec dokáže poradit. Servisní služby jsou poskytovány do 24 hodin každému zákazníkovi operativně a v době sklizně nepřetržitě. A abychom našim zákazníkům mohli při výběru sklízecí mlátičky vyhovět co nejrychleji, nejsou u nás stroje na objednání, ale máme nové stroje skladem.